Čau, já jsem se nečekal 11 z GameKeepers.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Farming Simulator 17. Takže jsme tady konečně oficiálně ve farmingu. Zase. Klasicky. Nevím, proč zrovna popoužijem tadyhle s JCBčkem. Mimochodem JCBčko máme pořád opuštěný tady a vůbec ho nepoužíváme na nic. Takže celkem jakože tam ho máme úplně zbytečně, ale to nevadí. Každopádně my jsme tadyhle minule skončili u toho, že jsme si tadyhle konečně už udělali nějakou tu mouku. Dokonce už ona by se tady vyráběla i další asi ještě. Protože máme ještě toho docela dost, ale už je to tady plný. Takže, co konkrétně asi uděláme? Tak si naložíme tu mouku a odvezeme ji. Odvezeme ji na prodej, protože tím si docela asi dost, myslím si, budeme moc vydělat. Teďka se dívám, co to tady je, protože ono to vypadá, mně to připadá jak závor, a to je blbost. Ne, to je tady jenom to, ok. Chápu asi, aby jsme tam nenajeli, nebo nevím, na co to tam je, ale jenom mě to zmátlo, protože to vypadalo, kdyby tam byla nějaká buglá závora. Každopádně. Co ještě první si ukážeme, tak já tady konkrétně, nevím, jestli to bude účelních nakladačů, jo, mám to tady, asi víte, že jsme si sem dávali předtím modifikaci na tenhle ten vysokozdvižný vozík a já jsem potom ještě k tomu právě, nebo hlavní důvod, proč jsem si ho tam dával, je proto, že tady máme ještě ty vidlice, na které jdou dávat vlastně dvě palety. Nevím teda teďkon, který je který. Doufám, že tohle mě mi působí, že je delší, ale možná se mi to zdá. Každopádně já jsem musel ještě ten modpack, který tam přidává ty čelní nakladače nebo ty vidlice, tak jsem musel ještě rozbalit a tam byly tři ještě zazipovaný soubory, který jsem tam musel teprve dát. Takže to tady máme. To je špaldová, ta mouka, hele, je to směs, jestli máme tam, máme špaldové tam myslím taky, pokud jsme špaldu teda neprodali. A jinak máme ještě, nevím, co tam máme ještě, myslím, že žito možná, nebo já teď už nevím, fakt co tam máme. Ale prostě jsme tam něco naházeli a taková směs, co nám zbylo prostě. Ty čísla jsou přikreslená. Počkej, že by to bylo fakt na tři. Jo, ono to jsou čísla, už to vidím. Ne, lidi, mě na ferovku nenapadlo, že jsou to čísla, mě to vůbec nedošlo, protože já jsem v tom viděl pořád něco jiného. Až teď to vidím, že to jsou čísla. OK, tak ho chápu. Takže tohle je na tři palety, jo, to se celkem zblázníme. A já bych to asi koupil. Já bych koupil i ten nakladač. Proč pořád chci říkat nakladač? Vysokozdvižný vozík. Tak. On je to docela levný. Dvojka a dvě palety, jasně. Hele, zkusíme na tři, ale já se toho trošku bojím, jestli to není už moc. Ale zkusíme to, když tak tam dáme jenom dvě. To jsem celkem zvědavý. Tak, takže náš vysokozdvižný vozík. Předpokládám, že nebude moc rychle jezdit, takže asi by bylo možná rozumnější se ho nějak převést. Teoreticky i tímhle možná. Ale já se na něj nejdřív mrknu. Tak, tady ho máme. Komatsu. Tyba nejsou nějak přehnaně moc zatočený ty kola, nebo se mi to zdá? O, možná to je správně, já vím, že jako ty kola zatáčí hodně, aby se to mohlo dobře to otáčet, ale jako mi to připadá už nějak moc, ale to se mi možná zdá jenom. Ty kroso, to je docela dobře šílený. No to jsem na to zvědavý, protože už samotný je to nějaký takový záhadně držící, takže to je asi takový odpružení hezky. Dejme tomu, že jo. Tak, v realitě se to tak otáče, dobře, ok. Tak jo. To jenom tak přišlo. Hele, tady máme zrovna nějaký palety, co bychom mohli odvést. Počkej, kolik to jede max? 21. Tak jako můžeme s tím přejet takhle, ale na druhou stranu možná bychom tohle mohli zrovna převést na farmu, vyzkoušet si to minimálně už teďkon takhle tudy. Jakože proč? Yeah. No tak to bude teda sran. Ty vole, to je hodně. OK, no tak. Co to? To nebylo úplně účel tohleto, co jsem udělal. Měl jsem i tohle ve Farming Simulatoru 13. A jako je to možný, ale určitě ne na tři palety. Ale jo, něco mi to říká, je to možný, že jsme to měli ve 13. Takže počkej, já to tady takhle... Ono to jde takhle skrz dát, OK. A já jsem si to dal hodně debilně, teda co se budem povídat, ale ono to nemá jakoby kolizi. Ty vidlice vůbec. OK, nevím vůbec, jak se nám to povede nakládat s tím. Protože je to velice zajímavé. Proč to tak... Co?
OK. Nějak jsme to naložili, tak dejme tomu, že to drží. A jo, ono to půjde, jenom se s tím trošku to. Tam je docela nějaká dlouhá, je dlouhá právě, aby tam šli dát tři palety zároveň. Proto je schválně takhle dlouhá. OK, ty vole, počkej, já se to dám radši víc nahoru. Tak, jedeme. No tak tady, i kdybychom chtěli, tak pokutu nedostaneme za rychlost. Já jdu tam a potom si, tam si někam pohodíme ty dvě ty palety s tím. S tím, to je myslím toho najivo, že jo. Tak, to si tam někam zahodíme, abychom to měli aspoň blíž a naložíme to prostě na, to, na ten traktor, respektive na ten vlek, co tam máme. A povezem to potom na tom traktoru, abychom to nemuseli s tím 20 až přímo do toho mlýna, i když ono to není zase tak strašně daleko, ale stejně. Víte co? Ať tím trošičku ušetříme čas, i když známe to, my vždycky chceme jakože něčím ušetřit čas, třeba že něco nějak na něco naložíme a ve výsledku nás to stojí mnohem víc času, protože to nakládáme třeba 3 hodiny, ale to je detail. Ale tady to snad bude v pohodě, tam není nějak nic moc, co by se mohlo zkomplikovat, i když to bych radši neměl vůbec říkat, protože ono se tam vždycky něco zkomplikuje, ale to nevadí. Teoreticky, když už budeme tam, tak možná bychom mohli naložit i nějaký... Možná bychom mohli naložit i nějaký, co tam máme zeleninu, co tam máme nějakou zeleninu. Protože myslím si, že u těch skleníků bude co nakládat. Na druhou stranu bych ale rád už i odvezl tu mouku, protože aby se tam mohla dělat další. Fungovaly tam někdy semafory, myslíš jako, že... Počkej, jen tam blikali, blikala tam oranžová na těch semaforech, nebo ne? A nebo to myslíš tak, že jako pokuty? Tam byly, já už si teď nejsem jistý, jestli tam blikala oranžová. Ale myslím si, že... Jako takhle. Jestli tam blikala oranžová, tak tam určitě nikdy nefungovaly. A pokud... Počkej, já to odvezu sem. Myslím si, zase na to zapomenu, že to tam máme, ale to nevadí. A co se týká toho, jestli tam náhodou pokuty třeba někdy nejsou za jízdu na červenou na semaforech, tak to tady není. Vím, že na nějaký mapě to je, že jste mi to psali, ale tady to není. Tak připravíme se ve Farm Simulator 13, ty krásy to jako jo, no, to je pravda. Ve 13 jsme se tím vydělávali jak něco. Je, my tady máme i to JCBčko, počkej, není to... Nemá tam náhodou na palety? Taky? Jo, samozřejmě. No, tak jakoby... když zjistíme, že to nepůjde s tímhle, tak to uděláme s tím JCBčkem v nejhorším. Já teda jsem hlavně zvědavý na to, jak se to bude dát vykládat. No tak to teda nebyl dobrý na... Ty bude to jak nějaký... Kdybychom dělali nějaký palačinky, co to... To se strašně... OK. Je to velice zajímavé, to se fakt jako buguje jak svině. Jak to z toho mám sundat teďko? Já to budu muset sundat v oplot? Ne, počkej, já to zkusím nějak normálně. Třeba takhle. No, jakože už skoro se to povedlo. A počkej, už tam máme na konci, dobrý. Jo, super, já to zkusím potlačit. Hele, ono to má kolizi najednou. No dobrý, dejme tomu, že jsme to vyložili. Tak to fakt nechci vidět, jak to dopadne. Ono to není zrovna úplně ideální. Ty krása, počkej, kde máme ten traktor? Tam myslím byl Fendt, pokud se nepletu. Tady je Fendt. Jo, proč jsem ho neviděl, ty je tady kousíček, no to nevadí. Každopádně já bych rád... Velice rád, počkej, dotáhnout, to se dělal Elkem vlastně, já nevím, proč na tam mačkám vždycky Erko. Palčenky dal bych si, jako jo, no. Já většinou mám spíš chuť na ovoce a zeleninu, co tady vždycky máme. V těch přepravkách. Většinou. Hej, tak tohle si ale netroufnu vzít asi 3, protože víte, jak je strašně těžká už jenom jedna. Takže nevím, jestli je úplně chytrý brát všechny najednou. Já vím, že jsme chtěli jet původně do toho mlýna, ale já chci aspoň vyzkoušet, jak si to s tím tady poradí. Tohle je obrovská výhoda, jo? Vy prostě vezmete takhle 3 zároveň, teoreticky. Když to nevezmete tak debilně jako já, tak se vám to možná i povede. Tvoje... Proč je to tak strašně... Teoreticky bych měl vzít 3. A, už se mi to asi povedlo. Ty vole, počkej. To je nereální tohle vzít, jo? Předem říkám. Já to chtěl jenom vyzkoušet, no. To... Už jenom 2 vzít tímhle by bylo asi hodně těžký. Ne, to fakt nejde jako, protože ono mají hroznou váhu. Ono mají strašnou váhu. Už jenom jestli víte, jak jsme nakládali to předtím, tím JCBčkem, tak už jenom jednu jsme měli fakt problém naložit. Jako když se hodně budeme snažit, tak možná ty 2 zároveň naložíme, ale... Ale to fakt to... Ono je tam fakt jako podle mě aspoň ta váha trošičku přehnaně moc těžká. Jakože nevím, kolik by to vážilo, ale myslím si, že to je fakt jako... Ne, prosím. Super, to bude sranda ještě naložit. Já chtěl hlavně do toho mlýna, ale
tohle fakt jako za prvý ten, tenhle mod je trošku takovej jako zvláštní, prostě to, jak se to chová. A on je to jako dobrý, zajímavý, ale prostě je, ty vidlice jsou strašně divný. Já vím, že s nima třeba narážím skrz něco a tak dále. Ty vole. Come on. Co? Ne, já na to kašlu. Já tohle používat nebudu. Nereálně to neexistuje, aby ten vozík neuzvedl. No, mi to taky přijde trošku to. Zkusíné pohledy. Jo, je tady normálně pohled vevnitř, ještě jsou tam celkem dobře udělaný zrcátka, aspoň to se musí jako nechat. Že vidíte, kam jedete aspoň, respektive kam couváte, ale tohle se nám trošičku nepovedlo. Takže JCB to zachrání. Teda za předpokladu, že se mu to poveze. Tak se žer nějaká rečat a bude to lehčí. To bych jako se tomu nebránil ani. Já nevím, čemu se divíš, když vezmeš to nejdelší. Já si myslím, že by to nebylo až tak lepší, kdybych vzal kratší. Respektive takhle, pokud bych si vzal tu nejkratší úplně, kdybych si vzal tu na jednu, tak to už nemá vůbec moc význam, jako to používat oproti JCB. Respektive jakoby jo, ale na druhou stranu pořád jako osobně, já osobně bych radši používal to JCB. Prostě už jenom kvůli tomu, že ten model je prostě lepší. A co se týká jako těch dvou, tak jako dvě jsme neskoušeli, ale myslím si, že by to nebylo o moc lepší než ty tři. Až first person, tak můžeme dát first person, já jsem zvyklý to prostě dělat ze třetího. A hlavně tadyhle si nejsem jistý, jestli se nám to povede úplně naložit, já bych to jako nejradši nějak, a to než posunu pryč, až s tím můžeme manipulovat. Super, máme dvě na boku, to jsem, počkej. Aspoň něco? Tyhle, co jsem s tím provedl. OK, ale to už je lepší. Když to vezmem. Nevím, já mám nejvíc chuť si zrovna na tohleto vzít nějaký. No, ono to bude taky celkem sranda, to teď vodu. OK. Jako nejlepší by bylo asi traktor s nakladačem, jo. Nebo, ale já si možná koupím ještě něco jiného. Jako ono by možná šly teoreticky ty vidlice z toho vzít i na něco jiného. Nejsem si jistý. Tak, já nevím vůbec, jak jsem to udělal, ale nějak se mi to záhadně povedlo to dát normálně. Takže teďkon bude celkem výzva, musíme jít opatrně. Ty vole, to zas bude. To mě by zajímalo, kdybychom použili tu modifikaci, ten autoloader a zkusili to jakože tím naložit ty rajčata všechny třeba. Tak jak by to dopadlo. To jako si fakt nejsem jistý. A jako už jenom proto, že by mě zajímalo i jak, když by to bylo hezky naskládaný, jak by se to vezlo. Tak jako by mě to celkem zajímalo. Hlavně jestli ten autoloader by zvládl něco takového naložit, protože to je takový trošku netypický z toho, co je původně ve hře, že jo. No. Je to nakřivo, ale tam jako musel, jako asi bych to mohl nějak vymyslet teoreticky, aby se tam jich vešlo víc, ale co už. Co tady chybí u těch rajčat vůbec? Jo, voda tady chybí, no, bude muset doplnit vodu zase. Ta už tam je zase problém. Ta voda tam je hrozně moc potřeba, no. Jakože ta nám vždycky dojde strašně rychle tady. A taky kolik tam máme úrodu, no, to je druhá věc. Druhou řadu, nebo respektive druhý sloup, ne sloup, no vlastně jakoby řadu teoreticky. Prostě na tom ještě další vrstvu, asi nezvládnem. Prostě po tom autoloadru by netrpělo tolik lidí s OCD ani s vezlem. No, jako chápu, jak to myslíš. Je pravda, že jako, no tak tohle je celkem pravidelný, tak jako hezky ze šikma. A chci si tam postavit vodárnu? To ani nevím, že jde, ty vole. Jakože to máme normálně. Já nevím, jestli na to, to jsem ani nějak nikdy nedělal upřímně. Jakože by tady byla, počkej, já nevím, jestli na to není modifikace. Jo, tady, vodojem. No jo, to není úplně špatný nápad. Tak to asi uděláme. Já vím, že tam je poblíž voda, ale tak tohle, aspoň tam nebudem pořád zapadat někam. Já si to sem dám někam. Co bych to dal přímo tam, to asi nepomůže moc. Já to dám sem. Můžu to nějak otáčet? Já bych to fakt chtěl otočit. Ha, Ečko, Kvečko, dobrý. Tak to máme takový mírný demo toho, jak to bude třeba vypadat v 19, když si tam budeme stavit budovy.
Budeš ale platit za vodu. Aha, ty vole, tak to nebudu, tak to nechci. Já za nebudu za nic platit. Tak to ani náhodou. To na to kašlu jako. Žádný takový. Tam nebudu za nic platit přece. Za vodu platit? Když si ji můžem nabrat z řeky? To bych rovnou proto mohl kupovat minerálku. Stane se mám na ještěrku. Clark je bez bugu a tam... A dají se otevřít dveře a zapnout stěrače. Tak to by se mohl. Děkuji za tip. Asi na to možná zapomenu. Ale třeba si na to vzpomenu. Ale když tak to pošli na Discord třeba náš. Hele, ještě tam minimálně jednu dáme. Asi myslím. Dej to do středu, kruhový oběz. Jo, takhle, to by šlo taky, to by bylo velice zajímavé. To je pravda. Hej, na to, že jsem chtěl odvážet původně mouku. Tak teda nic moc. Víte, co mám fakt chuť udělat? Protože mě to fakt jako zajímá, jak to funguje. Já vím, že jsem ten mod strašně odsuzoval. Ale prostě... Já normálně fakt z to chutí. Udělat jednu věc, ty vole. Protože my tady prostě pořád nakládáme strašně moc. A přece jenom... Já jsem si původně říkal, že ty vole, nebudeme si přece stávat nějaký autoloader, ale to si hezky naložíme sami. Ono nejde o to, že bychom si to nemohli sami naložit, ale jde prostě o to, že... Nás to strašně zdržuje od dalších věcí prostě. Takže normálně na frovku uvažuji na to, že si... Nad tím, že si ten autoloader normálně stáhnem. Protože si to prostě... Budeme chtít takhle zpříjemnit a urychlit, abychom toho stihli prostě víc. Protože... Přece jenom... Už zbývá nějakých jenom... No prostě chvilka do vydání 19 a pak už 17 hrát předpokládám nebudem. Takže ty vole zase se nadvalo takhle. Myslím si, že na tadyhle tu modifikaci asi můžou mít lidi různý názor. Někdo bude říkat, že to je... Strašně zbytečně zjednodušení a někdo bude zase říkat, že jako proč ne, víte co, že se prostě nemusíte pořád s tím nakládat a aspoň se můžete věnovat jiným věcem. Ale jakože oba ty názory si myslím, že celkem chápu. Ale myslím si, že pro naše potřeby to teďko vyzkoušet si myslím, že není vůbec na škodu. Každopádně, jestli to tady najdu, podvalníky, možná. Ne, tak to bude asi, no teoreticky by to mohli dát k paletám, ale to bych asi nečekal, když tam jsou jenom palety. Spíš bych to čekal, že ten mod bude asi v balíkové technologii. Tady, to je ten, co máme. Počkej, já se tady rovnou podívám, jestli tady nemáme něco jako autoload. Myslím si, že ne, nevypadá to, že by tady bylo. If oversized, with convoy, to asi nebude ono. A tady máme u tohohle upevňovače, zadní upevňovač, široké pneumatiky, zadní upevňovač si dáme široké pneumatiky, ne. Ale to tady doufám, že funguje. Já to koupím, budem doufat. Nejsou tam dva žádný, ne dobrý, jsem se na to ani pořádně nepodíval. Snad v pohodě. Já to rovnou resetnu, když už jsme si to koupili tak šikovně, respektive si na to kliknu tady. A resetnu to. Tak. Nevím, kde máme Tatru teďkon. Jsme vůbec neletěli ty kráso tím dronem tady. Tady je Tatra. Když už teda jakože jsme u toho. Tak proč neudělat toto? Ano, přesně tak. Protože tam jsme zrovna nic neměli. Ale jak ten parking, co tam byl ten mod, tak taky nebyl špatný, protože tam si můžete označit některý stroje, které vám v tom tabulátoru nemají naskakovat potom. Což je docela špatný, teda docela dobrý. V začátku mě bavilo nakládat ručně, ale když je toho hodně fakt oceníš ten úkol. Přesně tak, já jsem si myslím, no tohle je podle mě tak přesně, jakože mě to taky z začátku dost bavilo, ale už mi to připadá takový hrozně moc jakoby dokola. Takže myslím si, že teď se nám spíš vyplatí už ten autoload, protože opravdu by to bylo už prostě zbytečně, už to bylo opravdu hodně toho nakládání si myslím. Takže už to asi nemá smysl s tím nakládat ručně a prostě si to naložíme takhle, si myslím, že to asi celkem pochopíte. Ale docela i dobře vypadá ten návěs, jako musím říct. Flík návěs. On navíc má zadní upevňovač, takže můžeme připojit další návěs s doly pod voskem za to klidně. Což je docela super a teoreticky můžeme udělat dlouhatánský konvoj. Takže, kdybych, je, jsem tam narazil krásně. Nebo za to můžeme dát klidně cisternu nebo cokoliv. Chtěl jsi si koupit man? To je pravda, nad tím jsme zvažovali, že bychom si koupili další nějaký tahač. Takže hned to ještě úplně neuděláme, ale určitě se potom k tomu dostaneme. Tak schválně, hele, já nevím, jak to tady bude fungovat přesně. Počkej, work position square bills. Ok, vůbec, počkej, x dáme asi. Ok, já vůbec nevím upřímně, jak ten autoload funguje, jo, to fakt jako... S tím experimentuju poprvé. Klávesou X vybereš, co chceš naložit, a X, počkej, tak. Tak schválně, počkej. Ale neber to z toho pásu, může se ti seknout výroba. Dvaj, počkej, dobře. OK, v tom případě uděláme následující věc. To znamená, že to stejně bude muset nabrat, ale tak jako usnadní nám to nějakou práci. Já to z toho vyšoupnu nějak prostě.
a uvidíme, jak to dopadne. Tak takhle, když to jenom vezmeme, tak je to v klidu, jo. Skoro jako u těchto těžkých palet nám to hodně, hodně pomůže. Je to napsané v manuálu, aha, ok. Tak myslím si, že i kdybych si to přečet, tak bych to, tak bych si to nevzpomněl. Takže, jakože, manuál jsem jakože částečně četl, ale myslím si, že to je super. Tak to počkej. Tak teď jsem zvědavý, co se stane, když dáme tohle. Teoreticky. Tohle bude zajímavé, jestli to takhle jde. Ok, tak to asi ne úplně. No, čistě. Tyma, já tady zase vymýšlím příkusy. Bych to měl radši nechat, když už to máme naložený. No tak já si říkal jakože... Známe to, ne? Dobře. Co to bylo? To se to nějak buglo asi. Vedle toho. Ale tohle to jsme měli... Ok, počkej, možná vedle toho. Já už jsem tam chtěl, ne, já jsem to nechtěl udělat, že bych s tím vyjel, s tím návěsem vůbec jsem to nechtěl udělat něco takového. Ono to možná nepůjde, když je to tadyhle na tom, nahoře. Hele, já udělám jeden experiment, takovej menší, který asi dopadne katastrofálně. Ale zkusím to. Jo, jde to takhle. No vidíte. Prostě a jednoduše. S tím najedem takhle nahoru hezky. Je. O, ono to asi úplně nevyjede, ale... To schoď na zem, asi to bude nejjednodušší, no. Ok, ale pro dnešní let's play z hry Farming Simulator 18 to bude všechno, budeme pokračovat zase v dalším díle. Pokud se vám video líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem a pokud byste chtěli být informovaní o další naší tvorbě, tak rozhodně nezapomeňte dát odběr nebo subscribe, čekujte určitě i popisek videa, kde máte všechno důležitý, máte tam odkazy na sociální sítě, na můj YouTube Real Life kanál, samozřejmě i na můj Instagram, který doporučuji čekovat a samozřejmě tam máte odkaz i na Twitch, kde jsem i živě streamoval nahrávání tohoto videa, takže tam doporučuji určitě hodit si follow a dále určitě si hoďte odběr tady na kanál, pokud ještě nemáte a zapněte si notifikace pomocí zvonečku, abyste nepřišli v žádný další video. Dobře, já se s vámi loučím a čau.